Zdravím vás u mého prvního videa, ve kterém vám ukážu, jak si zadarmo stáhnout a nainstalovat Adobe Premiere Pro nejnovější verzi. Takže z začátku se musíme ujistit, že máme stáhnutý WinRAR. Dáme následovně, otevřeme nabídku Start a napíšeme jednoduše WinRAR. Pokud tohoto nemáte, tak link na stažení bude v popisku videa. Otevřeme, tak nás to přesměruje sem, kde počkáme pár sekund. Hned na to dáme přeskočit reklamu. To nás přesměruje na tuhletu stránku. Kdybyste nevěděli, co zde dělat, máme zde dvě verze. Jedna pro 32-bitový systém a jednu pro 64-bitový systém. Ověřit si, kolik bitů máte, můžete následovně. Opět otevřeme nabídku Start, klikneme pravým na počítač, nebo máte Windows v angličtině, tak počítač, a dáme vlastnosti. Zde můžeme vidět, kolika bitový systém máme. Já mám 64-bitový systém, takže pokud bych WinRAR neměl, stáhl bych si 64-bitový systém. Dále je instalace už jednoduchá, zvládne snad každý. Tak jo. Teď přejdeme rovnou ke stažení cracku Premiere Pro. Zavřeme lištu, která vyskočila při stahování. Otevřeme link, který je také v popisku videa. Opět počkáme 5 sekund. Pokud vám vyskočila tahle tabulka před dosažením časového limitu, můžete se na ní vykašlat, dáte detaily a dáme navštívit tuhle nebezpečnou stránku, která opravdu žádný virus nemá. Stáhneme přes browser, neboli přes prohlížeč. Jistěte se, že to nestahujete přes Megasins. Jakmile to máme stažený, měli bychom mít tenhle WinRAR. Otevřeme ho a jeho obsah můžeme přitáhnout na plochu. I tak to otevřeme, máme dvě věci. První je crack a druhý je setup přímo od Adobe. Ten otevřeme a nadále instalujeme podle instrukcí. Snad zvládne každý. Jakmile máme hotovo, dostaneme tuhle aplikaci, kterou otevřeme a budeme se muset zaregistrovat. Nebo se můžeme přihlásit přes Facebook. Tak. Jakmile máme tohle hotové, můžeme pokračovat dál. Můžeme zavřít webový prohlížeč a dáme aplikace. Zde najdeme Premiere Pro CC 2017 a dáme vyzkoušet. Tohle se bude chvíli stahovat, ale tohle můžeme zavřít. Ale varuji vás, že po stažení na nic neklikejte, ani při stahování, při ničem. Prostě čekejte. Tak jo, po stažení opět opakuji, na nic neklikejte, neotvírejte to. Creative Cloud můžeme zavřít. Do startu napíšeme Premiere. Klikneme pravým a dáme otevřít umístění souboru. Zde můžeme přitáhnout crack, který je ve složce, a soubor nahradíme. Jakmile jste soubor přitáhli, ujistěte se, že na něj kliknete pravým, dáte vlastnosti a zaškrtnete pouze pro čtení. Použít a OK. Teď by mělo vše fungovat tak, jak má. Můžeme zkusit zapnout Premiere a nemělo by nám to hlásit žádný demo. Jak vidíte, neřeklo nám to nic o demo. A můžeme rovnou začít pracovat.
Tak jo. Tohle by bylo k mému videu vše. Já se s vámi loučím a těším se na nové video.